Čeku, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme velmi speciální video. Týpeček, co dělal ten mood do... Mod? Ne mood. Ten mod do doma. Do Duma, co mi je? Týpeček, co dělal ten mod do Duma, mi konečně poslal hotovou verzi, takže ji tady máme, už jsem ji zapnul, abych věděl, jestli funguje a funguje, takže se na ní dneska podíváme a zahrajeme si Rotterdam. Jmenuje se to Rotterdam, kámo, takže se na to jdem vrhnout, já nebudu nějak zdržovat, mega se na to těším, takže jdem to zapnout a jdem to vyzkoušet, jaký ten mod je a jak ho týpeček zvládnul. Ještě než začneme, nezapomeňte čeknout G2A za velmi levný hry, za velmi levný peníze, cože, kupte si tam něco pěkného a nezapomeňte čeknout Twisto, dole máte odkaz, můžete platit, jak páni, přes Twisto, bezpečně, přehledně a všechno a dostanete 300 korun za registraci. Dole máte odkaz, klikněte na to, pomůžete mi a pomůžete i sobě. Děkuju moc, jdem se na to vrhnout, kámo. Do píči. To je třeba nejhorší, kámo. Co to je? Hraj píčo, nastavení. Načítat hru, uložit hru, neklikaj, neklikaj. Co čumíš, píčo? Dobře. Jdem se na to vrhnout, hraj píčo. Tak, aký máš skill? Slabý som prostě. Nevím to hrát, středná cesta, ťažký tryhard, Kayumi style. Já jsem slabý kokot. Kámo, revolver! Ježíš, ta moje hlava dole. Do piči. Jsem celý jako kokot, já to musím slumit. Kámo, ty moje obrázky nahoře? Co udělá, když vybouchne sud? Do píči. Vyprcená píčuje. Vyprcená píčuje. Vyprcená píčuje. Vyprcená píčuje. Tak jo, jdem udělat první level. A kurva. Ježíš. Kámo. Vyprcená píčuje. Vyprcená píčuje. To je boží, Lukáško! Ne, to je ten. Do prdele, jak je to, jak repuje. Ježíš, já si to nepamatuju. Ty vole, to je top. Ty obrázky tady všude. Vyprcená píčo. Vyprcená píčo. Tak jo, jdem dál. Ne, to je Rusák! Musíme zabít všechny, uhni. Vyprcená píčo. Vyprcená píčo. Musíme zabít všechny Rusák. Do píči ten Lego kostlivec, kámo. Tak to je třeba nejvíc. Co po mně bude střílet? Umři. Tak, OK. Počkej, tady je ta skrytá motorovka. TikTok. TikTok místo toho. Místo té sračky. Hele, počkej, já si jdu Počkej, ne, to není v tomhle levelu, to je v Doom 2, si pletu. Dobrý, jdem dál. Máme revolver jak pání, tak jdem dál, pokračujem. Kámo. Jdem si. Vypecená píčo. Počkej, já chci dostřelit sud. Tak. Free hugs, to je debil. Vypecená píčo. Já si tady vemu věci. Vypecená píčo. Vypracená píčuje. Vypracená píčuje. Tak jo, jdem udělat první level, free hacks. Do píči, jeď. Vypracená píčuje. Ježíš, to byl Minecraft ten. Hotovo. Killy, itemy. Tak jo, další level, kámo. Rohlíky. Jako do píči. Mě zajímalo, jaký všechny enemáky předělal, ty vole. Já úplně nevím, jako jestli se dostanu úplně nakonec, ale jestli předělali... Ne! Ne! Hardbase! Ne! Vypracená píčuje. Vypracená píčuje. Vypracená píčuje. Já nevím, kdo mluví, jestli já nebo ten kom... Rusák! Neřvi. Tak. Vypracená píčuje. Já chci brokovnici nebo něco. Ježíš, harambe! Kurva, to je harambe. Ale co je tady? Vyprcená píčuje. Já mám cígo! Vyprcená píčuje.
do prdele. Já mám cígo. Vyprcená píčovina. A když vystřelím, tak začnu kašlat. Já musím najít kartu. Do píči, jeď. Kámo, to je super. Vyprcená píčovina. To je úplně boží. Počkej, ale teď musím najít kartu, já už si Duma jedničku jako úplně nepamatuju. Hele, jsem já. Tamhle, zmalování, kámo. Ty veš, že jsi fakt s tím týpeček dal práci, prostě. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Červená karta. Vyprcená píčovina. Tak. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Tak jo, máme červenou kartu. Jdem dál. Tak, hele. Jdeme do červených dveří, kámo. Já musím přeběhnout TikTok. Dobrý. Tak, jdem dál. To řve jak svině. Já nechci... Diego! Já nechci tolik střílet, protože to je E-Rape jak píča. Nebudu to rozstřílet. Jdem dál. Čup, jedem. Do píči, jeď, počkej, nevím, kudy jsem přišel, tudy. Vyprcená píčovina. Seberu. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Tak. Vyprcená píčovina. Ne, on mě plidnul. Kámo, to je takovej E-Rape. Jdem dál. Kde jsou prasata? Já chci je prase, počkej. Já to můžu vládat tím, myší, co dělám, já to vládám oldschoolově, já to můžu vládat myší. To jsem debílek. To vládám jako starou hru, ne, vole. Tak teď to dáme myší normálně, jak páni. Jinak pode mnou, pod mojí webkou nic jako special není, tam je prostě jenom ammo health. Tyve, ten můj avatar, já chci vidět ten avatar, jak se změní, když dostanu damage. Ale zjistíme potom. Vyprcená píčovina. Co to je, kurva? Sedí dolů. Vyprcená píčovina. Tak. Arambe, čejko. Do píči, jeď. Vyprcená píčovina. Kamo? Víš, jaký to bude shitfest, až tady těch enemáků bude strašně moc. Vyprcená píčovina. Tego. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Jdem dál. Počkej, co mám místo? Jo, sluchátka, jdu mlátit sluchátkama. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Jak to nebylo? Jak to nebylo zrychlený prostě. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Instaflex. Vyprcená píčovina. Be connect. Počkej, kudy ven? Vyprcená píčovina. Co healthy? To je debil. To je dobrý. Vyprcená píčovina. Cením v obrázky, kámo. Ježíš, ten můj starý ksicht. Jak se to deformuje, když jejich bude nahoru? Já jsem takhle zmodovanýho Duma nikdy nehrál, jakože. Že můžu ovládat myši. Čeká. Umři, hard bejsáku. Ne! Jde na chuj! Vyprcená píčovina. Už to začíná být shitfest. Nenešel jsem žádný secrety, ale to je jedno. Rohlík je další level. Tak, kámo. Jak si najít nějakou hrabeň? Do píči, jeď. Chci vidět další enemáky. Mě zajímá, jak je... Nezvi! Vyprcená píčovina. Tlačítko. Tak jiu. Tady už by měli být prasata, ne, někde? Co je kurva Lego kostka? Co to je? Vyprcená píčovina. Co to je za zbraň normálně v originálu, já vůbec nevím. To je těžký rotačák? Čeho? Vyprcená píčovina. To je super. Myslím, že tady v tom jsem se vždycky ztratil, ty vole, že jsem nevěděl, co mám dělat. I když možná vím. Vyprcená píčovina.
Vyprcená píčovina. Proč tady kočky? Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Co to je? Vyprcená píčovina. Do píči, jeď. Pojď dolů. Další level, kámo. Ne! Sorry. Vyprcená píčovina. Dej mi všechno. Vyprcená píčovina. Slyším zmrdy už. Ček, u něj. Do píči, jeď. Potřebujeme žlutou kartu. Potřebuji ale jinou zbraň ještě. Kurva, jsem si dobou kuksichtu. Do píči. To je nejhorší třeba, kámo. Takýhle svíčky chci domů. Ty jsi píče, ne asi. Takýhle svíčky chci domů, do píči. To je super. Tak je odem dál. Máme žlutou kartu, můžeme do dalších dveří. Který teď si jsem jistý, kde byly. Jeď do píči. Do píči, to je Shrek. Prase je Shrek, ty vole. To je třeba ne... To je prdel. Kámo. Prase je Shrek. Umři Shreku. To je třeba top. Hele, ček. Kdo je tady? Shake the fight. Černé místnosti, jestli na mě vyběhne Shrek, tak se posunu. Mluví zmrde. Či? Vyprcená píčovina. Tak jú. Zaraz mrdí. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Tak jú. Vyprcená píčovina. Máme další level doma. Našel jsem samozřejmě zase všechno, ale kámo. Tak, uděláme aspoň tu první chapteru. Uvidíme, co bude potom. Vyprcená píčovina. První chapteru máme za chvilku, toho. Vyprcená píčovina. Do píči, jeď. To je super, jak to celou dobu říká zrychleně a najednou to řeknu nezrychleně, ty vole. Tybe, to je shit fest. Tak to je shit fest jak hovado. Fuck! Vyprcená píčovina. Tak máme modrou kartu. Shrek! Shreku, klídek. Vyprcená píčovina. Hele, jdu tam. Vyprcená píčovina. Ne! Ne! Vyprcená píčovina. Sikrý, to se ví. Jeď. Vyprcená píčovina. Ne! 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 Vyprcená píčovina. Ne! Sorry. Vyprcená píčovina. Máme další secret. Netřeji po mně zmrde. Tak, jdem správně. Do you suck dick? Vyprcená píčovina. Tak jú. What did I do? Tu zpět jsme dál. Taková temná hudba. Já myslím, že to je Shrek, vole. Je to Shrek! Ne! Já věděl, že to je Shrek. Do píči, jeď. Umři. Ty jaký? Shrek, kdo chce fight? TikTok. Do píči, jeď. Žutou kartu. Čeko. Tak jo, tak se ukaž, co tady bude. Na něčí. Do píči, Ricardo. Tak to je třeba nejhorší, kámo. Ten nejhorší nápis. Ne! Už jsou mrtví, dobrý. Kam já si jdu zabít? Ricardo, zasranej Miloš. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Vyprcená píčovina. Kámo, dojeli jsme doma.
Asi teda předpokládám, že to byl konec, ale bylo to dost dobrý. Byl to shitfest jak hovado, ale chci hrozně poděkovat týpečkovi Boostovi, co to dělal, protože ty vole, dobrá práce, kámo, basi mu tady hoří v oči. To je v píči, cením. Hele, tak jo, je přijelo rohlík, my se uvidíme u dalšího videa, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, budu sdílet to video, my se uvidíme u dalšího videa. Nezapomeňte dát like, koment, sdílet, čau, čego, ahoj.